Já jsem Míša z Beat Saberu. Mám strašně moc kabelů, tak doufám, že se do nich nezamotám průběžně. Beat Saberu mám na starosti marketing, komunikaci a strategické partnerství. A dneska vám řeknu něco málo o tom, jako, jak probíhala celá ta naše cesta Beat Saberovská, jaký to bylo, jaký to je teďkon a uvidíme prostě takový jako walkthrough Beat Saberem. Takhle nějak si představuju, že to bylo na začátku v roce 2016, když si Honza Ilavský pořídil svůj první VR headset. Otevřel krabici a sestoupil za námi na zem, aby spasil VRko a nás všechny. V roce 2016 ještě úplně nebylo VRko jako něco, o čem se nějak extra mluvilo. Nebylo moc dobrých her, nebylo moc studií, který by se tomu věnovali. A Honza v tu dobu měl takový jako... měl zrovna takový období, kdy přemýšlel, co bude jeho další projekt a napadlo ho pořídit si VRko a zkusit ho. Ty hry nebyly nějak extra dobrý, vyzkoušel si jich několik jakožto fanoušek rytmických her, tak si zahrál i několik rytmických her, ale nic ho nezaujalo. A jak už to tak bývá s vývojářema, tak se rozhodl, že si udělá vlastní hru na VRko. Tohle to byl, sednul si ke kompu a tohle to byl vlastně první Beat Saber, který, sorry za ten gif, je to taky trošku rostl, ale to nevadí. Tohle jsem měl hotový za pár hodin a vlastně vidíte, že už tam jako je velmi jasný, kam to bude teda pokračovat. Otestoval si ten koncept a později se k němu přidal jeho dlouholetý kolega Vlado Hrinčár a začali vlastně na Beat Saberu pracovat spolu. A asi tak po roce se k němu přidal ještě Jarda Beck, který má potom na svědomí Beat Saberovskou hudbu. Jak to bylo celý? Kluci na tom pracovali. Na začátku si říkali, OK, prostě zkusíme to, uděláme VR-kovou hru, pak ji vydáme a budeme doufat, že se ta hra prodá aspoň tolik kusů, že se zaplatí aspoň trochu náklady na ten vývoj. Snad to bude v pohodě, uvidíme. V roce 2017 nastaly nějaké takové problémy, kdy vlastně bylo to kombinace jako technických problémů, kdy oni nevěděli úplně přesně, jak se přesně dostat. Zároveň tam byla taková jako tvůrčí krize. Tak se kluci rozhodli od Beat Saberu úplně upustit, přestali na něm pracovat a vlastně začali se věnovat úplně jinému projektu a hernímu. No a díky bohu za to, že jejich kamarádi, vývojáři a vlastně i komunita herní, tak ty je přesvědčili o tom, že Beat Saber má smysl a že by se k tomu měli zase vrátit a dokončit ho. Takže se zase vrátili k práci. No, pracovali na tom a pak začal na začátku roku 2018, v lednu a v březnu, a tak začalo to první WTF, o kterém tady jako budu párkrát mluvit a který byl jako takový clickbaitová součást mýho názvu prezentace. V roce 2018 na začátku se stalo to, že konkrétně v lednu Honza tweetnul tohle video, bylo to first person video, krátkej teaser, 30 vteřin ze hry a během prostě několika hodin to mělo tisíce retweetů a tisíce srdíček, což je v podstatě na Twitteru docela známka virality. Takže tohle to bylo jako první WTF, který přišlo. Následovalo druhý WTF, který bylo tohle to video. Nevím, jestli viděli jste ho všichni nebo ne? Je někdo, kdo ho... Jako, můžete zvednout ruce, někdo, kdo ho jako fakt neviděl? OK, to je docela hodně lidí. Co jste dělali? Tak já ho... Oh no, já to nebudu moc pustit, protože to je prezentace. Jo, dobrý, tak počkejte. Pak se k tomu doufám vrátíme. Pustíme jenom kousek. Dobrý, to stačí. Chcete ještě víc? Tak jo, ale já tu prezentaci mám úplně naplánovanou jako přesně, sakra. Yeah.
Ne, sorry, prostě celý to nebude, najděte si to na YouTube. Takže tohle video to mělo během prvních pár dnů jako desítky milionů views, což je jako totální virál. Myslím si, že to se prostě úplně jako nestává, když se jako ráno zbudíte do něčeho takového a jako všichni o tom píšou, přebírají to různý stránky a jako úplně se vám jako zboří celý social. Jenom tam máte prostě miliony lidí, tisíce lidí, kteří s váma jako chtějí interagovat, kteří se ptají, co to je sakra za hru a kde si ji můžou koupit a tak. To video poprvé ukázal, vlastně bylo to první jako virální mix reality video, to znamená, že tam je jako reálná postava, okolo ní je prostě nasnímaný to virtuální prostředí. Lidi si třeba mysleli, že to je avatar, ale doopravdy tohle je jako fakt první příklad jako dobře udělaného mixed reality videa, který jako následně mixed reality jako zásadně zpromovalo a vlastně od teďka už je to prostě něco, co bez čeho jako VR hry nemůžete v podstatě promovat. Je to docela zásadní na pochopení celého toho konceptu. Ta Swan, to je vlastně ta tanečnice uvnitř, ta je z LA. Je to jmenuje se to Flow Artist. To znamená, že jako děláte ve VR-ku různý jako věci takhle a natáčíte se u toho. Je to jako cool, když to umíte. Většina lidí jako ve VR-ku vypadá jako totální creep, takže je super, jako když vám to jako fakt jde. A jako na tohle to vůbec nikdo nebyl připravený. Tohle to bylo prostě něco, co úplně se tak jako najednou to celý vybuchlo a nikdo v týmu nevěděl, jak na to zareagovat, co s tím dělat. A jako najednou vznikla prostě obrovská masa lidí, která se jako ptala, co to sakra je za hru a chtěla vědět víc. Což je super, což je jako úplně to nejlepší, co můžete mít. Jako totální sen každého vývojáře. Každopádně Beat Saber týmu to by vypadalo, tady to jsou jenom jako, že tady můžete se podívat, 42 milionů prostě na Facebooku, tam to původní video mělo 6 milionů. No, takže to je hrozně skvělý a akorát v Beat Saber týmu to vypadalo nějak takhle. Takže fuck, co budeme dělat? Tak asi budeme muset víc makat, super. No, jako ten plán kluku byl takový, že to jako, že se to prostě někdy na konci roku 2018 vydá a prostě všichni budou v pohodě, v klidu, vyčlený, vydá se to, všichni si to užíváme, pohodička. Akorát jako tohle se úplně všechno změnilo a najednou všichni jako to chtěli teď hned. Takže se muselo úplně vlastně totálně překopat celý ten plán a ta hra se prostě musela vydat. Hra vyšla minulý rok v květnu, 1. května, takže to bylo přesně 2 měsíce po tom virálním videu. Takže asi takhle jako vidíte, jak rychle na tom kluci museli máknout, aby fakt ta hra vyšla co nejdřív. A jako od té doby to byl fakt jako totální mazec. My máme za ten celý rok takovou docela černou díru. Vůbec nevím, co se stalo. Myslím si, že to nikdo neví. Ještě pořád to tak jako celý se snažíme pochopit. Chtěli jsme udělat release party v tom květnu. Nebyl na ní úplně čas, takže jsme ještě neudělali, takže teoreticky možná uděláme teď k prvnímu ročnímu výročí, uvidíme. Pak na to mám, když tak ještě buknuté jako příští rok, snad to klapne, uvidíme, když tak jste zvaný. Tak, co se stalo v tom mezidobí toho roku? Stalo se to, že Beat Saber se stal nejprodávanější VR hrou v historii VR, což je skvělý na všech platformách. Zároveň je to nejlépe hodnocená VR hra na Steamu, což je taky skvělý úspěch. Potom jsme zorganizovali historicky největší arcade turnaj e-sportovej, vlastně, kam se zapojilo 168 heren po celém světě. Tohle to Beat Saber už má za sebou 14 vyhraných cen. Tohle je fotka z minulého týdne z GDCčka, kde jsme vyhráli celkem 2 trofeje na Game Developers Choice Awards. Vlad měl úplně epickou speech a byl tak vyplesklý, že mi vrazil na začátku ruku do ruky a říkal, drž mě. Takže jsem musela držet celou dobu a bylo to strašně skvělý. Co se stalo dál? O Beat Saberu natočilo video už prostě tisíce větších a menších influencerů. Jacksepticeye. Já vím, je to skvělý.
Jack Jacksepticeye, PewDiePie, prostě další. Tohle je Jack Black, který prostě totálně nandavá. Více, protože musíme ho dostat do nějakého videa do budoucna. Je to skvělý. Teď vás to se bude hypnotizovat. Já jako nemám ráda gify v prezentacích, ale tohle jsem tam fakt potřebovala dát. Takže teď se koukejte sem. Tohle je, nevím, určitě jste všichni zachytili Pop Stars track od League of Legends, který byl vlastně docela hit minulý rok, myslím, že v listopadu. Nám se jako jediný zatím hře v její historii, jako v celé historii League of Legends, tak se nám jediným podařilo, že vlastně League of Legends licencovali svoji hudbu do nějaký jiný hry. Dostali jsme právě tuhle písničku, ten track Pop Stars, tohle je úplně boží artwork, který k tomu udělali. Společně s Oculusem jsme natočili video s Madison Beer, což je jedna ze zpěvaček, která hrála v tom klipu, která jakoby zpívá tu písničku, takže to bylo úplně super. Před dvěma týdny jsme vydali náš první pack od Monster Catu a co nám dělá úplně největší radost, tak to je to, že v únoru jsme oznámili, že Beat Saber prodal 1 000 000 kusů, takže to je zatím jako úplně největší číslo, který kdy jakákoliv VR hra prodala. Což je jako úplně skvělý, když si vezmete, že to je fakt jako hra, která vznikla v České republice a pracovali na ní 3 lidi na začátku. Tak, abych jsem nám tady jenom jako nehonila celou dobu triko, jak jsme strašně boží a úspěšný a všechno. Což jako, ne, já bych si dala graci. Ne, jako je to fakt super. Chtěla bych ten, jako tu druhou část tak trochu shrnout, jako co já jsem se z toho odnesla, co jsem se naučila, jaký možná něco z toho bude třeba užitečný pro vás, jestli plánujete, jestli máte svoje studio, nebo pracujete na nějaký hře, nebo chcete pracovat v marketingu a podobně. Určitě si v tom každý něco najde. A úplně jako na začátek ještě bych to chtěla, tu první část bych chtěla shrnout s tím, že fakt jako to, co se stalo, tak to je úplně hrozně neuvěřitelný. A jako samozřejmě z jedné části to bylo to, že fakt jsme byli jako hrozně, jako jsme měli štěstí. Že jsme měli super příležitosti, které k nám některý přišli sami. Ale samozřejmě hrozně velká část toho je prostě ten fakt, že na Beat Saberu pracuje strašně, strašně talentovaný tým lidí. Ten core tým má 5 lidí a my fakt jako, my prostě makáme úplně neuvěřitelně jak fretky a všichni jako hrozně jedou na plný jako koule a je to fakt super a jsem hrozně ráda, jako že můžu být něčeho takového součástí. Tohle jsou když tak hodobožový sejbry, který někdo udělal jako emojis do hry, tak to jsou moje oblíbené. Tak první poznatek. Všichni všechno. To znamená to, že když začnete pracovat v nějakém indie studiu nebo ho zakládáte nebo něco podobného, tak je prostě úplně naivní si myslet, že jako tam přijdete a budete si tam jako dělat tu svoji práci a tak. Nebudete. Budete prostě s největší pravděpodobností, ten tým bude malej a vy budete dělat 4 další věci, co byste normálně nedělali. A prostě dokud nenaškálujete ten tým, tak to takhle bude a je to fakt jako, prostě s tím počítejte. Může se vám stát to, že budete prostě do rána někde jako mastit asety na release na nějaký platformě nebo zařizovat nějaký dokument pro asijský partnery, který vyžaduje oběhání 4 úřadů, takže si prostě chcete úplně nejvíc prostřelit koleno a skončit se svým životem a jako odejít v pokoji. A překonáte to, takže to uděláte, takže prostě pokračujete. Nebo že budete vysvětlovat nějakému s proměnutím mentálovi, že prostě doopravdy, když je ten problém jako na hardwareové straně, tak vy s tím nemůžete nic udělat. Vy prostě nemůžete dělat support jako Sony. A jako takovéhle věcí, fakt jako občas budete úplně totálně jako na pokraj sil, ale pak jako to zase bude strašně super, protože pak vyhrajete zase nějakou cenu a tak. takže budete zase chvíli happy. Ne, je to fakt jako makačka. A čím víc budete úspěšný, tak víc šitu na vás bude padat. To je prostě realita. A je super jako si v tom udělat co nejdřív nějaký pořádek a zkusit si v tom udělat systém a doopravdy to je jediná možnost, jak se z toho nescupnout. Priority. Priority jsou hrozně zásadní. Pokud máte malý tým, tak opravdu musíte si jasně nastavit, co je pro vás důležitý. Budou prostě padat příležitosti ze všech možných stran, ale vy opravdu musíte si říct, OK, teď děláme tohle, teď děláme tohle.
po krůčkách tím procházet. Samozřejmě úplně nejlepší forma je to, že jako co nejdřív naškáluje ten tým, když zjistíte, že už to naprosto nedáváte. My jsme to úplně nezvládli na začátku, takže proto teď máme totální hell, ale už se to trošku začíná měnit. Takže doopravdy upřímná rada ze srdce, nenechávejte, jakmile to přestanete zvládat, tak to nenechávejte na poslední chvíli. Zároveň je důležitý roadmapy. Jako, vím, že to není úplně sexy slovo možná pro někoho. Všichni si jako říkají, že indie je takový jako super prostě romantický pojem a všichni tam jsou strašně jako cool a tak. Ale je fakt dobrý vědět přesně, co chcete dělat. Ta roadmapa se může měnit v čase, samozřejmě je to logický, ale je dobrý jí mít před očima a myslet na ní. Trailer, teaser je hodně zásadní část, to je takový jako neustále opakovaný pravidlo herního vývoje nebo herního průmyslu, že doopravdy tohle je to, kde většinou začíná nějaký ten brand awareness, jako to povědomí lidí o té vaší hře. Je to hodně zásadní. Ideálně pracovat s nějakou jako novotou, s něčím, co ty lidi ještě neviděli. To funguje jako obecně nejvíc. Ale samozřejmě jako těch prvků tam je dalších strašně moc. Tohle se, co fungovalo u nás, já jsem jako nad tím přemýšlela a dala jsem dohromady nějaké jako body, které si myslím, že opravdu byly zásadní. První bylo to právě, jak jsem mluvila o té mixed reality, že díky té, právě tohle je jako takový bod, který je fakt specifický pro VR. Díky mixed reality vlastně lidi konečně měli možnost nějakým způsobem jako pochopit ten koncept VR, pokud s tím VRkem neměli žádnou předchozí zkušenost. Bylo prostě mnohem jednodušší si to představit. Badass Factor, to je jako v podstatě to nějakým způsobem vlastně v sobě tak skloubila ta Swan, která prostě měla úplně jako cool obleček, uměla se hejbat, prostě hrála tehdy na nejvyšší obtížnost experta a prostě ta hra vypadala skvěle a byla to taková jako kombinace toho všeho. Je zábava to sledovat, to, že prostě fakt vás to baví, je to něco, co vy budete chtít, že, co vy sami byste chtěli vyzkoušet. Správný timing. Je otázka, co by se stalo, kdyby to video vyšlo třeba o rok později nebo o rok dřív, jestli by ten VR průmysl byl jako už na to připravený nebo nebyl, jestli by tam byla ještě nějaká novota, těžko říct. Takže ten timing byl podle mě úplně zásadní. A úplně poslední, a to je podle mě hodně důležitý, že to bylo uchopitelné pro masový publikum. To znamená, že to pochopili lidi a mohli se s tou hrou stotožnit i lidi, kteří prostě nejsou gameři. A to jsou potom ta masa, ty hromady lidí jsou potom ty, kteří jako reálně to video sdílejí. Marketéři a vývojáři musí být kamarádi. Tohle se nálepku nechám Honzovi vyrobit, protože to je prostě to, co on vždycky říká. On jako úplně nenávidí marketing. A úplně jako strašně k smrti. A vždycky říká, jako, ať se s tím nikdo neotravuje. A pokud jste marketéři, tak je prostě váš hlavní úkol, abyste prostě s těma vývojářema se naučili mluvit, abyste si našli nějakou úroveň, na který ta komunikace funguje. A pro vás ty informace z vývoje jsou zásadní, které vy je potom jako předáváte dál, ať už jste prostě social člověk, nebo děláte zároveň jakoby PR-ko a tak. Musíte, není to s nima úplně vždycky jako jednoduchý, ale doopravdy zkuste jako si najít nějakou tu, kde se to prostě protíná, buďte proaktivní a doopravdy zjišťujte si informace. Jo, tady jsem přidala, to už ani nevím, proč tam mám. No to je jedno. Jo, tohle, jo, já jsem nechtěla, jako, aby to nevypadalo furt, že se jako dělám legraci jenom z Honzy, tak jsem to chtěla jako vyrovnat trochu, tak tohle je jako screenshot z našeho prvního QA, který jsme dělali v Beat Saberu a udělal ten screenshot někdo z komunity a jako, tak jsem rozhodla, že ho jako uložíme do našich archivů a pro pozdější využití, takže tady je přirozené prolnutí. Pojmenovala jsem to Vladon nastavuje právo a pořádek. Mluvte. Tohle je teď směřovaný konkrétně jako směrem k té komunitě. Doopravdy zkuste se
zkuste s tou komunitou sdílet co nejvíc informací, nejenom z vývoje, ale i to, co prostě děláte jako tým, na čem pracujete a tak. A všechny tyhle informace, které budete sdílet, tak potom ta komunita, jako to pomůže vlastně vám vytvořit si nějaký jako mnohem intimnější vztah s těma lidma. Fakt se vám, jako ve výsledku se vám to potom bude hodit, protože potom ve chvíli, kdy uděláte něco špatně, co prostě se komunitě nebude líbit, tak už se vám bude mít jako takový mnohem intimnější vztah, takže vám jako mnohem víc věcí odpustí. Takže to je fakt super, je to doopravdy, je to něco, co vy jako opravdu musíte směrem jako k ním se snažit co nejvíc prohlubovat. My jsme na začátku udělali takovou chybu, já strašně melu. My jsme udělali na začátku takovou chybu, že nějak chvíli po vydání hry, tak jsme se tak trochu jako odmlčeli, přestali jsme jako sdílet, co se dělo a tak. Jedna část toho byla způsobená tím, že vlastně jsme tak trochu byli jako zahlcený prací a všema těma věcma, které se děly, a ještě jsme v tom neměli úplně systém, takže to byl jeden z důvodů. A druhý z důvodů bylo to, že jsme začali pracovat na PSVR, což bylo tehdy jako ještě neoznámený a nesmělo se o tom mluvit. Takže to je fakt jako cesta do pekel, tyhle všechny tajné projekty. Ale musíte to prostě nějak vymyslet, musíte se tam vždycky najít něco, co těm lidem můžete říct. Kolik mám času ještě? Jo? Dobrý, super. Vítečně. Neslibujte. To je opravdu, pokud na 99,9% víte, nevíte, že to jako nejste schopný dodat v určitém jako časovém horizontu, který jste si nějakým způsobem jako předurčili, tak to prostě neslibujte. Pak to těm lidem jako ukažte jako překvapení a oni budou fakt happy, ale náš konkrétní příklad. Týden po vydání hry jsme slíbili, že do hry přidáme level editor. Jak vidíte, i Travolta stále hledá náš level editor. Je to blbý, no. Je to fakt situace, do které se vy můžete, jako, já to chápu, že člověk jako fakt hrozně natěšený a jako úplně si říkáte, yes, super, prostě to dáme, vydáme. Ale jako může se cokoliv stát a potom jako vy to budete muset žehlit. Takže doopravdy musíte si být jako fakt jistí tím, že už je to v takovém stavu, že už se to opravdu schyluje k vydání. Úplně největší killer combo je, když tam ještě jako přidáte slovíčko soon, na to prostě zapomeňte. To vůbec neexistuje ve vašem jako slovníku. Já už jsem ho úplně vymazala z paměti a už prostě na něj vůbec jako nemyslím. To už je i takový jako hashtag, prostě jako že zase, že říct nějaký sun, no prostě zapomeňte na něj, prosím. Budujte vztahy s partnery. Teď myslím konkrétně třeba, v našem případě to je Sony, nebo Valve. 2 minuty? Ježíši Kriste, teď jste mi říkali, že to je v pohodě. Jo, dobrý, v pohodě. Dobrý, tak to projedeme. Ty jsou strašně důležitý. Je to místo, kde prostě potom budete jako reálně prodávat tu hru. Takže jako je super mít prostě miliony views na tom vašem videu, ale lidi budou nakupovat na storech. Takže doopravdy s těmi partnery začněte pracovat už od začátku a navazujte na to. Influenceři, novináři, ambasadoři. Ty influenceři a novináři jsou strašně zásadní. To jsou ty, kteří vlastně budou potom ukazovat tu vaši hru těm relevantním lidem, kteří si pak tu hru můžou reálně koupit. Ambasadoři, to jsou lidé, kteří jako vychází směrem z komunity. A ten vztah je jako úplně jiný. To jsou lidi, kteří... Tohle je třeba Benny, kterýho jsem objevila na začátku chvíli po vydání někde na YouTube. Má takový hrozně specifický styl, hrozně se mi to líbilo, tak jsem ho oslovila. A vlastně on se postupně nejdřív pro nás dělal, natáčel oficiální videa, potom pro nás začal pracovat jako mapper, takže ten, kdo jakoby vytváří ty levely. A jako s úplně no-name člověka se najednou stal jako člověk, který prostě byl oficiálně jako zaměstnaný námi. A je to strašně super, je jako skvělý dávat prostor takovýmhle lidem a ten vztah s nimi je potom strašně jako autentický a oni vás hrozně mají rádi. Interagujte s komunitou. Vaše sociální sítě, všechny platformy, na kterých vy fungujete, tak to by mělo být opravdu prostor pro diskuzi. Vyhrajte si na to čas, doopravdy tam buďte, diskutujte s lidma, ať jste v obraze, ať víte, co si myslejí. Ty sociální sítě nebo jakýkoliv vaše kanály, tak
doopravdy si dejte, jako nebojte se ukázat, že za nima je nějaký reálný člověk, který má prostě nějaký svůj jako styl komunikace, styl humoru. A jako nebojte se, jako fakt vytváříte takový jako love brand, jo, že doopravdy něco, co ty lidi prostě chcete, aby měli rádi. Poslední bod, pokud tam mám jenom asi 5 slajdů, sakra. Ne, to už bude rychlý. User-generated content, to je prostě takový jako neustále omílený. Boží, prosím vás, podporujte to, jako je to úplně skvělý, já to úplně strašně zbožňuji, lidi jsou úplně neuvěřitelně jako vynalézaví. Jako Saber jako selfie stick, jako to chcete prostě, OK. Selfie sticky už se jako asi ne... Jsem čekala, jako, že budete víc nadšený, ale OK. Jako come on prostě, selfie stick, můžete se tím vyfotit, ale jakoby nemůžete. Whatever. Ne, fakt, je to super. Nechte ty lidi jako doopravdy jako reálně, jako ukažte jim, že se o to zajímáte, sdílejte to, dejte jim prostor a ukažte jim, že jako, že víte, co se děje a že to jako oceňujete a motivujte k tomu, aby to vytvářeli. Poslední rychlovka. Co dál? Minulý týden na GDCčku jsme oznámili, že Beat Saber bude launch title na Oculus Quest, takže jestli přemýšlíte o tom, že byste chtěli si pořídit VR-ko, ale bylo to pořád jako pro vás limitující třeba cena nebo PCčko asi ne, protože to má jako dneska hodně lidí a jako výkonný PCčko, takže pro někoho prostě to byla limitace, tak tohle je docela jako no-brainer, co si budem povídat. Bude tam vycházet hodně zajímavých titulů VR-kových a ta cena je jako naprosto bezkonkurenční. Můžete to, nemá to žádný kabely, je to prostě standalone, takže to nepotřebujete PCčko, nic, strčíte to do baťovu a jdete. Ta cena je opravdu velmi bezkonkurenční. Oculus prostě chce pokrýt celý trh. Vyjde to na jaře 2019. Jo, poslední věc. Všichni většinou ty prezentace používají jako takový, příležitost k náboru. Tak já hledám k sobě teď člověka na social a na community management. Takže jestli náhodou někoho znáte, nebo by vás to samotný zajímalo, tak já se tady tak budu někde jako felit po okolí, tak mě někde najděte a můžeme se o tom pobavit. Konec! Mám 2 minuty. Máme 2 minuty na Q&A. Já myslím, že už je jako, že jsem 5 minut potřeba. To je v pohodě. Díky. Já bych se chtěl zeptat, jak se stalo, že ta Svon vlastně to video natočila, když ta hra ještě nebyla vydaná? Jo, to byla, ona tehdy pracovala v Live, což je vlastně společnost, která se zabývá jako streamováním. Je to prostě solution pro to natáčení mixed reality. A my s nimi máme docela dobrý vztahy a vlastně oni jsou i jako jediný takhle to mixed reality vlastně řešení jako integrovaný do Beat Saberu. Takže oni měli vlastně demo od nás už ještě předtím, než ta hra vyšla. Já bych se chtěl zeptat, jaká je ta zkušenost s Oculus Quest, jestli se to hraje stejně, je to lepší, horší? Je to super, je to jako velmi, velmi milé, mě to překvapilo a i jako už probíhalo nějaké showcaseování, takže veřejnost už taky jako i novináři se k tomu vyjadřovali. Opravdu, samozřejmě některé věci jsou tam trošičku jiné, jakože se museli v podstatě... Jako tím, že to je prostě mobilní VR v podstatě, tak se museli některé věci jako trošku jinak řešit, jako z technického pohledu, ale jakože nafejkovat. Ale jinak jako ta hra je velmi podobná tomu, jak ji znáte jako na PCčku. A Expert Plus tam normálně jede úplně jako v pohodě, takže úplně bez problému, jako tracking, bez problému vůbec. No. Takže to je super.